Ahoj, všichni moc dobře víme, že tahle doba není lehká, ale nejsme vůbec bezmocní. Stačí se rozhlédnout kolem sebe a podívat se, kde můžeme pomoci, ať materiálně nebo finančně, například nemocnicím. Všichni my, trenéři a hráči, máme možnost někomu pomoci. Druhá oblast je oblast rodiny. Tam máme nyní možnost nahradit to, na co jsme neměli celoročně čas, pořád jsme někde ve spěchu, pořád někam jezdíme a na ty nejbližší zapomínáme. Máme možnost se věnovat svým partnerům, svým dětem, svým vnoučatům, aktivovat je, sportovat spolu, soutěžit spolu, motivovat se navzájem, mít společně radost, strávit spolu více času. A to je dobré, abychom řádně využili. Tak já se snažím tento čas využít na to, abych se pořádně zdokonalil v žonglování. Se třemi míčky to je celkem jednoduchý. Se čtyřmi míčky je to mnohem těžší. Taky chci naučit vnoučata líst na strom a naše štěně naučit pořádně plavat. Dej nohu dolů. Teď. Dobrý, až do té vidlice. Dobrý, a dolů. Připraví se Kristián pomalu. Dobrý, Kristián, hop. A do jaký? Do té vidlice velký. Do té velké vidlice. Narovnat a dolů. A hezký seskok chci vidět. Tak pojď, hop. Hop.